Takže čus, takže dobrý, dámy a pánové, já vás zdravím u třetího partu, mám pocit snad, na Let's Play ke hře Silent Hill 3, přesně tam, kde jsme skončili, tak pokračujeme, i když já jsem měl teďka menší problémy se savem, protože minulý part jsem ukládal přes quick save. A ten quick save tady zrovna nefunguje úplně tak, jak jsem očekával, protože budu muset asi ukládat přes tady menu, uložit atd. Další takovou menší změnou nebo novinkou by mělo být to, nebo mělo být, no ono to je, prostě jsem si zkusil jsem to, já nevím, jestli mi to, jak dlouho mi to vydrží, ale momentálně hraju na joysticku, nejsem vůbec na něho navyklý, absolutně, takže bude asi tady tenhle part bude totální fail a já se budu muset ještě na to navyknout, na všechny ty komba, protože si to tady všechno nastavil na to atd. A prostě bude to mazec, ale myslím si, že prostě už to nebudeme prodlužovat, musíme si trošičku pohnout už taky. Celou dobu, co tady chodím, tak se čumí teda na ty nějaké blaboly, takže si vezmu jednu Shakespeareovou antologii 1, ok. A co jako? Jo takhle, ona chce všechny, no tak pozběr všechny, no. Já se vůbec nebudu zlobit, pozběr si všechno. Já zas, what? Vole, mi to jenom tady. No to jsem pochopil, že bych si měl prostě srovnat ty knihy. Že by byl takový těžký úplně úkol, takový puzzle. No dobré, no, tak zkusíme to. Počkej, čím bylo, prosím tě, hlavně mi řekni, čím byl inventář. Tohle je mapa, to vím. Jasné. Jo, buď, jo, jasné. Buď si to nechám na to joysticku, anebo, no uvidím, jak se mi to bude hrát, protože ono se to docela blbě se s tím běhá, ale to se běhá i na klavesnici, tak bych to nějak neřešil. Inventář by měl být někde tady, jasné. Jo. Tak to jsem všechno vzal tady, jasně, toto. No předpokládám, že to tam asi musím všechno vsunout, takže OK. Použít, kombinovat, proskoumat. Použít. No seřadit, tak očividně, na jaké místo asi? No nevím kam, já bych to dal třeba sem. Jo počkej, aha. Jo takhle, já tohle mám v inventaři, takže to můžu hnedka, OK. Vůbec nevím, co se stane, nedíval jsem se na žádné let's play nebo nějaké tutoriály, absolutně zase blind. I když, trošku mi to lákalo podívat se aspoň, abych nefailil, ale podívejte se, co se tady děje, to je luxus, takže, no doufám, zatím teda. No a co jako? Mám to, kámo, co chceš víc? 1, 2, 3, 4, 5? Co to hodno smět? Nevím, kámo, to by mělo fungovat snad. No nic, tak já teď nevím, jestli jsem to udělal, no snad jo. Asi jsem to udělal 100%. Hej, trošku se mi to laguje, nevím proč. Počkej, zkusím vypnout fraps na chvíličku. No, jsem zpátky, tak uvidíme. No, nevím, já si to tady ještě projdu. Protože tady byl, co si pamatuju, tu byl nějaký... Počkej, mi se spiritovalo. Jo. Tu byl nějaký číselný kód, že jo? Jo. Hej, že by jenom 1, 2, 3... Hej, to bude blbost. To bude muset ještě projít něco... To bude muset projít ještě něco zpátky, určitě se vrátit, a protože tam bylo strašně hodně chujovin ještě a hlavně, to nevím, jestli jsem zmiňoval v minulém partu, ale jak jsem to teďka od toho minulého saveu musel najít až sem, tak jsem si všiml, že se obnovil ty monstra, což není vůbec dobré. Já si pamatuju, že tady zrovna číhali nějací chujové, tak prosím tě běž, OMG, já to prostě nedávám na tom joysticku teď. Ne, že bych prostě na joysticku neuměl, ale... Ono se to blbě ovládá, ten Silent Hill 3 tady na tom. Rozbitý, jasné, tam to jsem neskoušel, ale očividně jako, že... Počkej, to jsem objel dokola, že jo? Jo. Mrknu na mapu, protože... Mám pocit, jasné, tam jsem nebyl, tam byla nějaká ulice. Jinak, kde bych se ještě mohl dostat, tak... Tam je nějaké schodiště, já si nepamatuju vůbec, co jsem taky se mohl podívat, jestli jsem tam byl nebo nebyl, v minulém partu, nebo v minulých partech. Ale... Moment, tady... To je asi tohle, že jo? A to je zavřené, nebo ještě dál? Kdyby to mohlo být? Toto, jasné. A toto je zavřené. No nic, tak já to nechám zatím to knihku peství, nebo co to bylo, já to nechám zatím tak, nebudu to řešit. A zkusím podívat se do toho dalšího patra. Jo, prostě říkám, běžím jak úplně totální retard, ale já se na to musím navyknout nejdřív. Jo, prostě... Ona i tak normálně, nepřirozeně prostě jde, jo, prostě, já nevím, no, těžko se to... Co to je za zvuky? WTF? No to si děláš kozy, no nic, já to tady nebudu řešit, jdu pryč. Počkej, tady vpravo byly nějaké dveře, jsem mrknul jenom. Jo, ty byly, to byl nějaký výtah. No nic, zkusíme to po schodech nejdřív. Jinak dneska bych chtěl nahrávat docela dlouho, uvidím, jak dlouho vydržím. Ale každopádně part by měl být kolem těch 20 minut, tam se asi nedostanu, že jo, tady. Ne. Pochybuji, že by to přelezlo. Co máme tady?
Byli jsme tu nebo ne? Hej, kamo, tu jsme byli, vole. Takže já musím něco vyřešit tam nahoře. Prostě. Tady totiž jedině bych se mohl vrátit úplně zpátky a to fakt jakože asi ne. A to je všechno, co... Hej, tady asi ne, tady těžko. To je blbost tady. Já musím něco prostě vyřešit v té knihovně. Pokud mi to teďka bude trvat fakt nějak dlouho nebo něco, tak to stříhnu. Samozřejmě tak, jak jste zvyklí ze všech Silent Hillů, jak jsem to dělal. Tak to udělám i tady. Buď na to... Ty vole, kámo, co... Hej, prostě úplně hnusy. Tady zrovna v té trojce ty příšery jsou strašně, vole, nějaké divné, hodně divné, prostě ne, že nepřirozené, ty jsou v každém salendu, samozřejmě, ale jo, tu jsme byli, to jsou ty housky a chujoviny. To už jsem, myslím, jak pořešil, to jsem měl vzít akorát nějaký ten klíček, to je všechno. A pochybuji, že bych tady měl ještě něco vyřešit. I když, moment, ne, asi, křupavé ty vole, nějaký chleba, křupavý, leták. Křupavé čerstvé rohlíky, rovnou k vašim dveřím. Stále slevy, helenino pekařství. Super! Hej, tak já jako, bál jsem se, že nenajdu nějakou napovědu, ale tohle mi totálně poradilo a už 100% vím, co dělat. Hej, tak ne, vole, tak jako chápeš to. Počkej, byl jsem tady všude teda. Musel jsem tu být všude. Když tam... Jo, prostě tady třeba jsou... nejsou naznačené dveře, tady jsem asi nebyl. Jo, tam jsou naznačené dveře, ale nejsou, nebo i když... Když jsou zamčené, tak tam nejsou vidět, jakože tam nejde projít. No uvidím, jak to tady proběhnu. Tady nejde. Zase oni. No oni za to mrdám, já jo, radši okolo, kolem nich, protože nemá cenu se s nima vůbec srát. A minule mě trefili už a to jsem bohužel přeuložil, to znamená, že jsem dostal úplně zbytečný hit. I když já mám takový pocit, že v inventáři ještě nějaké, myslím, ze dvě lékarníčky, nebo ty nápoje, nebo co to tam bylo, tak to máme, ale nechci to nějak plýtvat, protože zatím jsme našli jenom dvě, to je špatné. No takže asi jenom tady, hej, ale co tu chceš vyřešit, kam? To by mě za... Hej, to se mi to nějak laguje zase v té knihovně, hej, po tebe, v časopisy. Jasné, já se to tu projdu, kdyby náhodou tady něco bylo, ale... To mi trošku štve na Silent Hillu, i když, no štve, ono je to takové prostě zajímavé, že musíte procházet každý kout, ale třeba tady zrovna může něco být. Nějak zvlášť zajímavé, jasně. Ale musíte fakt každý kout projít. Tady může být něco, není, jo, prostě je to takové. Já nevím. Když se vrátíme k těm knihám, co tady, ještě tu jsem to nečekoval. Když se vrátíme k těm knihám, tak seřazené jsou, že jo? Od jedničky po pětku. Kterou knihu chceš vzít? No já jako... Já bych nebral ani jednu, když to prostě sedí, jo. No nic, já to nebudu zdržovat asi. Já to zkusím dát ještě trošičku jinak, zkusím to dát od pětky k jedničce. To je ještě jediná možnost, co mi teda napadá. Ale potom kam fakt nevím, hej. Pak se budu muset fakt asi podívat. A to tady nezdržuju zbytečně, protože fakt to nahrává dneska trošku díl. Jo, aha! Hej, moment, ty vole, kámo, já jsem to neviděl, to tam nešlo vidět. Tady je nějaký kód číselný na těch knížkách. Hej, vy jste si to asi ne, asi. Vy jste si to bez tak všimli, ale já ne, hej, fakt přísahám, já jsem si to nevšiml, že to tam je popsané takhle. Jo, tak to jo, potom to jo. Počkej, tak tohle nic. Tady bude sedět určitě tohle. Tady bude tohle, tady bude tohle. Hej, tak to je luxus, luxus, 9830. Snad si to zapamatuju, nebudu si to psát. 9830, 9830. Hej, já si to zapomnu. 9830, 9830, kámo, jestli to nevyjde. 9830, 9830. 9, 8, 3, 0, nice, je odemčeno, hej, tak ale kámo, ještě jsem se podíval na zpátky na ty knihovny. Jo, prostě jsem si vůbec nevšiml těch čísel tam. A ty si zase co, kámo, hej? Hej, to je baba nebo? Hej, wait, týpek. What's going on? Where is everybody? Those weird monsters? Hej, ona mi připomíná. Jo, je to baba. Ježíš, zas další magor, ty vole. No. Já už jsem to tak nějak čekal v tom Silent Hillu, ale... No dobré, no. Nebudem mi vůbec vnímat, samozřejmě. Hej, nevím, jestli to má něco společného, s tom potom řeknu, ale... Asi ne, ale...
No, jelikož jsem vám říkal, že už jak si vím, co se tady děje, tady v tomhle díle, tak už vím asi, co nám chce naznačit. Já vám to nebudu spoilerovat, ale díky vám, já už jsem to v minulém partu, wow, říkal, že už vím, co se tady děje v tomhle díle, takže no, i když já jsem čekal, že mi pomůže, očividně asi nebude moc, jakože hodná paní teta. No, uvidíme, uvidíme. Z úplně detailní nevím, jo, ale znám ten příběh, protože jste mi vyspoilerovali a já už s tím nic neudělám. Já taky ne. Hej, holka, vůbec se s tím nějak jakože ne to. No. Hej, jinak, teďka mě taková random věc napadla. Byla Claudie, byla ta droga v jedničce, co se řešila. Pokud jste viděli můj let's play na... Počkej, to vezmu od začátku. Pokud jste viděli můj let's play na Silent Hill 1, tak jsem to tam... Kurma se přišel, kurva? To má asi na... No to je jedno, já to vezmu nějak takhle postupně. Jo, jasně. Pokud jste viděli můj let's play na Silent Hill 1, tak tam právě, že jako jsem to vysvětloval, že byla Claudie, se jmenovala ta droga prostě z jedničky. Já nebudu o tom mluvit nějak extra prostě víc, ale ona se zrovna Claudie jmenuje, což je takové příhodné. Nevím, jestli to má něco společného, asi ne, ale... No to je jedno, to byla jenom taková moje domněnka. Počkej, co? Obyčejné kartonové krabice, není v nic užitečného, OK. Hej, všiml jsem si, že tady je oproti jiným dílům docela dost interakce s různýma předmětama, jo, tady prostě přijdete ke všemu. Jo, tady nástěnka, spousta různých věcí, poznámky, bla bla bla. Takže tady musíte fakt prozkoumávat úplně totálně všecko, prostě, jo, tady. Kdo ví, co vám to nějak napoví něco, nebo tak. Jo, takhle se otáčí, to je jediné dobré na joysticku, že to mám hnedka po ruce tady, nemusím tam řešit nějaké chujoviny. Wow. Co to je za zvuky? Hej, co to je kurva za zvuky? Hej, to je úplně jak z Isaaca, jak hrajou Isaaca, kámo, tak tam je přesně tohle, v tom Shaolu, prostě v pekle. Nic, to je zase moje taková jenom... Hej, to je masakr, vole, hudba, toto prostě, psycho. No. Ale zatím všecko rozbité, hej, to je nějaké divné. No, počkej, tam jsme nechali nějaké dveře jedny. A mám takové ještě divné tušení, že tady tahle hudba byla v tom ukázce. Hej, to je všecko rozbité, 100% pak se to nějak přemění zase. A my to budeme muset procházet zase nějakým jiným Silent Hillu alternativním, že jo. A ještě ten byt, no tak jedině výtah už. A jestli ten nepojede? Nice. Hej, trošku se mi to laguje v některých oblastech, nevím čím to je, minule mi to nedělalo. Jestli s tím joystickem, je to asi na. No nic, jedeme, doufám, že jen nahoru, protože já nejedu dolů, já nechci jít dolů. No, nepočkej, musíme jít nahoru, protože dole jsme už byli. Radio, no jasně, to jsme vlastně neměli ještě. Ani světlo nemáme, vlastně to mi teď úplně došlo, že nemáme ani světlo. No, jo, no, předtím. Jo, jenže ono pořád jenom šumí, že by to bylo rozbité. Asi to řeknu znova, i když já už jsem o to asi... Tam je tma jak v prdeli! Do té tmy mě nedostane nikdo a s tím rádiem... No nic, počkej, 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 moment. Radio, pokud ho máte zapnuté, ono se dá vypnout, jako v každém Silent Hillu, mám pocit, to jde. Tak, pokud je na blízku nějaké monstrum, tak ono začne chrčet. Já jsem ho měl vždycky zapnuté, vždycky, jo. Takže i teď, a jelikož chrčí, tak to nebude vypadat asi jak... Já nemám ani lampičku, ani svíčku, ani sirku, nic. Nic prostě. Tma jak v hajzlu, bude to mi zase tmavé na YouTube, sorry, ale já prostě nevím, jo, prostě, já vidím úplně... Ty kokot! Já vidím úplně to samé, co vy, to jsem chtěl říct. Holka, to nebude sen, to prostě není sen. Ne, my jsme prostě už zase v nějakém ty vole úplně... humusu. A no tohle je, ne, s tím bojovat nebudu ani ze srandy. No a jedeme samozřejmě dolů, kam jinam. No, nechtěl bych tady nějaké malé děcko přivést. Hey, nice, to je luxus. A tam zase něco bylo zatím. Neprobudíš, prostě si v hajzlu, prostě se s tím smí. Ne, jak úplně tou hlavou, úplně cuká, ne, to je úplně ta japonská prostě sračka. Chápeš? No a jsme tu a nevidím, nevidím, otoč se, ej, krásku, otoč se, plz, tak.
Mapa asi předpokládám nět, jo je. Dobré, no, tak vezmeme to třeba... ne, tam nejdu, tam to nějak divně mlaská, půjdem třeba sem. Jasně, otoč se. Ne, takhle moc ne, zase. Jenom trošku stačí, jenom prostě, jo, tak abych viděl, děkuji. Hej, ne, je tam něco, to jsou psi. Hej, moment, já tady bych měl mít někde, oni po mě půjdou teďka, že jo. Já bych tady měl mít někde, ale nastavené, to, jasné. To maso jsem tam někde měl, vzal. A když zmačknu pravý joystick, tak bych měl to maso položit. Doufám, že se na to nějak nagruju, že si mě nebudu všímat. Když oni tam pitvají nějakou mrtvolu, kámo, hej, já ne, ne, jde po mě, že jo. Hej, jak to tu funguje, ty masa? Ne, jde fakt po mě, hej. Já nevím, jestli s těma fajtovat, já budu se snažit asi, no, budu muset. Ale já s těma fajtama to bude špatné, to bude špatné. Bí do nich! Ne, ne, ne! Já to kurva ještě ne, nemám nastavené, vole. Jo, mám, dobré. Jen za chvilku si budu muset dát lékarničku asi. Ne, já si dám už teď. Dělej! Ne, do řídí! Proč nemůžu do menu? Já chci inventář, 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 inventář. No děkuji, jsi mi poslechla. Já s těma, já budu se snažit co nejméně bojovat, ale já je asi zabít budu muset použít. Jo. Já jsem si to měl, ne, já jsem obě dvě použil, já jsem idiot! No nic. Znova to určitě, čím to kurva bylo, je takhle, dobré, tak teď bych to mohl snad dát. Hej, já jsem, proč jsem použil obě? Já nevím, jestli tady jdou nějaké komba, ale hej, dva psy, když jsem tam nedal ty volání jednoho. Minule, v tom snu, nebo co jsme to měli, ten sen, noční můru. Já za chvilku budu mít za skřížek. Pus mě! Za chvilku budu mít za skřížek, určitě. Já mám jenom zasraný skurvený nůž. Ne, já to prostě. Já jsem si to měl uložit taky, idiot. Běž! A netoč se takhle debilně, ta kamera se úplně. Tohle na Silent Loop totálně miluju. Všechno rozbité, zničené, paráda. Já umřu. Já tady prostě chcípnu lidi. A na co jsem tam to maso asi pokládal? No nic, zkusím. Jasné, tak asi se nedostanu zpátky. Projdeme si to rychle tady. Já doufám, že vběhnem někam, kde bude nějaká lékarnička, protože jsem to úplně totálně vyfelil, teďka se mi to ukládal, nechce, radši to zajedu znovu, ty vole. Jdu za mnou nebo ne? Prosím, ať je tu klid. Nice. Nice, ty vole, úplně... Přání vyslyšené. Ať je jich tady hodně. Nevím, proč jsem si dával oba. Já se musím naučit, no, zaprvé snad... Teďka s nožem tady nebudu machrovat, já až počkám, až budu mít nějaké lepší zbraně. Romantická knížka, to je úplně super sice, ale jo, tady je nějaká ampulka, kámo, to je ta ampulka, úplně luxusní, v každém se Landu úplně parádní. Tu když si dáte, tak vás to vylečí úplně na full. Já jsem se to vypadalo jak pizza, ne? Dobře, tak máme tady save, já si to savenu teda stejně, ale přes tohle, přes menu. A musím se naučit ty vole ukládat, protože teď jsem to úplně totálně posral málem. No ne málem, já jsem to posral prostě, já jsem fakt ty vole úplně... Ne, musím se na to naučit, já jsem fakt jako po dlouhé době, já jsem to ani neskoušel to ovládání jenom tak, aby ho nastavil, ale nejel jsem s ním jo, nějak extra dlouho, takže... Takže tak, no nic, máme 3 napoje, to je dobré. Jsme sice žlutý, jako stav máme napsané, že žluté, ale já si dám radši ještě tu... Jednu tu. Ten nápoj. Protože nebudu to riskovat. No počkej, já se mrknu na mapu klasika. Kud má běžet? Tam jsou hajzli, tam nejdu, ani kdybyste mě ty vole tahli na traktoru. Doleva asi, ale jsem to bude zamčené, že jo. I když ti psi, teoreticky oni byli až tam vzadu. No nic, zkusme to. Já mám takový pocit, že jsem přetáhl čas, takže asi teďka budu natačet v kuse. Takže pokud jste viděli nějaký střih, ne, tam jsou další. Já si srandu, to jsme radši na ty hajzly jako jo, zaběhnout, chci mi říct. Takže pokud jste viděli střih, tak se omlouvám, ale... No, tady to bude zavřené celé, všechno. Ne, tu má, dobré. Hej, tu je monster, úplně strašně hodně, jakože je faced. To se mi nelíbí. Ne, zase tady tenhle! Já budu tady, to je úplně chaos, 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 totální chaos, chaotické jak prase. Já, teď si, pokud zase něco minu, nebo ne, jsem v pasti. Pokud něco, děláš si srandu, hej, oni mi prostě trošku hitnou a už dostávám sady. Je to na normal, hej. Pokud si tady nevšimnu třeba něčeho, jo, kam ona utačí hlavu a tedy, tak se omlouvám, ale fakt je to totální chaos. Sem, já nevím kam běžím, vůbec.
Ej, to mi chybělo tohle, to mi fakt chybělo. Dobře, no, moc se mi nechce dávat další napoj, jak jsme na tom? Hej, já to failím úplně brutálně, ty vole, po dlouhé době nahrávám a čím se na to se tady děje. Ne, už hlavně, prosím tě, nedávej žádnou další ampulku, děkuji. Tak. Kde jsme vůbec, kde jsme to zalezli? Jasné, tam. Neprošli jsme toho celkem dost, tam ještě... Tam je nějaké, ty vole, metro. Subway. Tam když tak, pokud nebudu vědět, tak se tam vydám. Plus ještě jsme nebyli teda tam u těch, na těch záchodech. Každopádně to teďka na chvíličku stopnu, já mám takový pocit, že jsem přetáhl, takže asi se za chvilku vrátím, buď ukončím part, anebo budeme pokračovat dál. Zatím teda čus. Fajn, takže nakonec to vyšlo akorát tak na těch, jas. Hej ty vole, nice, aspoň jsem našel kurma se dostat příště, protože tady je nějaký žebřík zasraný. To budeme ale řešit až v příštím partu, zrovna jsem zjistil, že nahrávám akorát tak těch 20 minutek, takže cajk. A já vám děkuji za shlédnutí, za lajky, komentáře, odběry a tak dále. Já se chci omluvit, že tady tenhle part byl takový trošičku divný, nějaký všelijaký, takový vyfejlený trošičku i, protože jsem fakt nahrál po dlouhé době, plus ještě jsem nejsem navyklý na ten joystick, ono to se časem podá a potom mi to půjde jakože normálně, nebudu to ani vnímat, ale já jsem se fakt na to navyknout, plus hlavně teda je dobře, že víme kurma, nebo víme kurma, no máme tady dost ještě oblasti, kam se dá dostat. Kdyby něco, tam máme hajzlík, které budou asi zamčené. Tady je nějaký žebřík a tedy, tady jsou další dveře, nebo tam jsou vlastně nějaké dveře. Jo, prostě úplně máme tady docela dost toho, co prozkoumat v příštím partu. Takže to je všechno a mějte se teda. Čus! Já nemám naboje, do prčic! Já jsem na to úplně zapomněl, že... Počkej, kde vzala? Jasné. No, ale to není dobré, ani trošku. Proč jsou tady dva? Proč jsou tady dva? Jeden je mrtvý, zašlapnou, nebo jak to tady funguje? Jo, jasné. Klasika, jasné, a ještě jeden.